Tak dobrý večer, já se jmenuji Dominik Forman a rád bych vám představil umělecké hnutí nebo skupinu radikálních realistů. Tady máme fotografii, vlastně kdy se to hnutí teprve formovalo z roku 2016 galerie Bunkr v Mostě, kdy se spíš jako manifesta, tak jako malířský přístup, kdy ty věci ještě jako vlastně nemají moc jako kvalitu a spíš šlo o nějaký jako pocit, intuici. Pak se vlastně vydal jakoby na další akci Manifest radikálního realismu, který vlastně jsem napsal já, Klujkov, Vasil Artamonov, Avdějte Roganian a vlastně šlo o to vymezit se vůči jakoby současnému umění a priori, které už nám přišlo jakoby vyprázdněné a odvar odvaru. A zároveň se přihlásit nějaké jakoby důstojné práci se zvoleným médiem, což teda byla v našem případě ta malba. Tady máme jako kolektivní portrét jako z Jakartského bienále z Indonésie, kdy vlastně ale ještě pořád jakoby jsme nějakým způsobem zasaženi nějakým jakoby avantgardními jako tvaroslovými. Tady vlastně už to je můj jako obraz interpretace Geliho Korževa, jako jeho jako portrétu, jako vojáka, kdy my vlastně se snažíme nějakým způsobem odbourat originalitu, která vlastně jako staví na nějakém gestu a na nějakých jakoby, subjektivních jakoby polohách. Snažíme se vlastně jakoby jít po nějakých vzorech, které nám jako přijdou důležité. Takže tady třeba Klujkovova kvaš jako obyčejné zátěž a pod tím je zase vlastně nějaká jako interpretace obrazu toho Geli Korževa z katalogu jako černobílého. Takže je to vlastně jako tady opět jako Korževův obraz, tohle to byla vlastně Akademie výtvarného umění, ateliér jako hostujícího pedagoga, kde vlastně Klujkov působil jeden semestr, kde jsme se snažili nějakou jako pedagogickou linii předávat vlastně ty jakoby znalosti nebo schopnosti, které jsme vlastně jako získali. No, tady já držím v ruce knihu jako Michala Lifšice, vlastně Krize modernismu, která je pro nás takovým jako pilířem myšlenkovým, který nám jakoby umožnil vlastně jako snažit se nějakým způsobem jako vymezovat i vlastně vůči tomu jako modernistickému dědictví v umění, které vlastně dneska jako pro to současné umění absolutně jako nespochybnitelné. Že tady je třeba můj obraz vlastně, kde ta kniha je pod tou lebkou a je to vlastně nějaká snaha jakoby srazit z piedestalu jaké ty jako nespochybnitelné modly toho modernismu, které jsou vlastně jako pořád jako nějakou autoritou pro to současné umění. I když třeba proto vlastně už není jakoby úplně opodstatný. Tady mám pak takovou jakoby linii zátiší, vlastně, kdy chci ukázat tu cestu, jako která je vlastně obrácená od těch vlastně jako primitivnějších forem, které vlastně jako pak vedou k nějakým jakoby formám složitějším. Že většinou jakoby v dějinách umění to je obráceně. Že? Takže my jsme vlastně došli do bodu, kdy musíme jakoby otočit ten proces a vlastně jako nějakým způsobem se dostávat od jednodušších a vlastně avantgardnějších forem k nějakým jako formám jako klasičtějším. Protože vlastně se opíráme o jako tvrzení Pascala, že pokud teda má vzniknout něco nového, pokud se má zrodit něco nového, tak se musíme zabývat tím starým, jo, abychom vlastně odblokovali tu současnou situaci, která je v nějakém jako patu. No, takže vlastně se já dostám až k nějakým vlastně jako barokním vanitas. Tady vlastně poloha, jako kdyby takové vlastně objektivní studijní práce, kdy je potřeba vlastně se zabývat i jakoby odbourat to originální vlastně to gestické v té současné malbě a vlastně zabývat se takovým tím jako úplně jako objektivním řemeslem vlastně zobrazovat jakoby normálně tu skutečnost. Plenérová malba, tady vlastně jako další jako součást nějakého našeho přístupu, kdy samozřejmě ten plenér je něco ryze modernistického, takže my jsme v tom samozřejmě nějakým způsobem ukotveni, ale je to zase jako nějaká jakoby jednoduchá, vlastně upřímná věc, jak se vztáhnout k něčemu, co je jakoby kolem nás a pořád to jakoby existuje. A takže vlastně máme jako různé jako linie vlastně, nejsou ten takhle jako industriální jako témata, tady máme třeba jakoby Ostravu, Třinec, Třinecké železárny, kdy vlastně je to jako geometrická struktura a tam se jakoby snadno jakoby může ten čeho chytit, ale jakoby
snažíme se to nějakým způsobem vlastně rozšiřovat zase o nějakou vlastně jakoby klasičtější polohu a to prostředí nějakým způsobem vlastně jako více a více rozšiřovat třeba do městského typu krajiny. Tady to je třeba jako výjev jako z nádraží Holešovice, jako nádraží, takže jako nějaký městský typ krajiny, samozřejmě to zase jsou tam nějaké jakoby industriální prvky a vždycky je tam nějaký jakoby člověk jakoby přítomen nebo aspoň lidské měřítko, ale právě jsou to i vlastně nějaké jako i vesnické motivy, že aby to nebylo jenom vlastně jako založené nějakým jako jednosměrným uvažováním, takže třeba tady to je vlastně plenér ze Zakarpatska, jako z takové vesnice, která se jmenuje Kušnice, jako, který jsem dělal teďka vlastně v létě, takže tam jako... Tady to je vlastně jako nějaká sociálně kritická linie, kdy vlastně je motivem jako, jako dětská práce vlastně v Africe, kdy na to portrét má vlastně holčička, jako, co těží kobalt vlastně v dolech, jako v nesnesitelných podmínkách a zároveň tam jako je snaha nějaký jako seriózní přístup, vážný. Tohle téma s tím jako trochu souvisí, že jo? Protože to zase je to sice jako nějaký jako historický jako Jan Hus, ale vlastně jak to aktualizovat pro ten dnešek, kdy vlastně tam nějaká jako téma vlastně emancipace od nějakého útlaku, utrpení a tak dále. A to je jako manifestační obraz, který jako rozetíná vlastně to společenské pole, kdy teda jako každý ten divák se může stotožnit vlastně s tou polohou, s kterou on jako uzná za vhodný. Jako, takže to vlastně může se stotožnit s námi, anebo s tím odpadkem toho současného umění a je to na něm. Tak, děkuji.